Tak udělal jsem si takový přehled, samozřejmě je to převzatý, respektive našel jsem si na internetu standardní přehled, jak léčit, a upravil jsem ho podle toho, jak sám do toho zasahuju nebo jak to dělám. A začnu začátkem roku. Začátkem sezóny, řekněme správně. Co se týká začátku sezóny, určitě nikdy nedělám, to jsem ani nikdy nedělal, ani to nehodlám dělat. Nátěr včelího plodu, to nedělám, ale co dělám, tak opravdu používám na začátku sezóny varomet, jak je tady uvedeno v tom doporučení, to opravdu dělám. Varomet používám někdy v tom období, opravdu začátkem dubna, někdy koncem března. Je to opravdu jak dí, a je to podle počasí. Ten pokap těm včelám, ale tím varomedem udělám opravdu každý rok, vždycky to udělám. I u oddělku. Pokračujeme dále. Co se týká, tady je už doporučení formy dolů od toho pátého měsíce. Nebo konce čtvrtého měsíce, tak to určitě nedělám, protože jsem právě léčil tím Varomedem, ale nemyslím si, že je to špatný, že jo. Každý prostě podle svého. Já tohle začnu dělat až co se týká toho, toho formidolu a té kyseliny mravenčí, až opravdu později, až někdy po prvním vytáčení a před druhým vytáčením. Co ale dělám jako další krok, který stoprocentně taky má vliv na na roztoče, tak je oddělky. Co se týká tvorby oddělků, jak je tady doporučeno, tak to dělám a dělám to vždy. A dělám to z každých včel. To znamená, že toto doporučení vnímám taky jako, jako i pro mě a dělám to. Přesně podle toho to dělám. Když se ten včelský rok sune tak je tady doporučeno monitoring moučkovým cukrem nebo kontrola ze spadu na dně úlu. To dělám jak kdy, ve většině případů přiznávám, že tu letní kontrolu žádnou nedělám, protože přijde první vytáčení a to je v Brně tak na Vysočině a já vždy přeléčím kyselinou mravenčí deskama, já teda léčím deskama formy dolů, ale je to asi jedno, jakým způsobem. Tohle je jenom můj způsob, který jsem se naučil. Tohle je podle mého názoru opravdu to nebo jedno z nejdůležitějších léčení v roce. Myslím si, že tohle to, kdo včely nepřeléčí v létě, tak má pak veliký problém, protože pak právě přichází ty největší pády a včel na podzim, protože se prostě nevytvoří zdravá letní generace. Neříkám, že tou kyselinou je to nejlepší, ale pravda je, že ta kyselina je v tom opravdu velmi dobrá, protože ona neléčí jenom rostoče, Vardová destruktor, ale ona je dobrá i pro nosem. Jo? Čili je to jakási prevence nosemi. To znamená, že já proto jsem si zvykl používat kyselinu. Vyzkoušel jsem Ledacos, vyzkoušel jsem Timovár které obsahuje T-Main, vyzkoušel jsem prostě vyzkoušel jsem toho více, ale nejvíce mě zalíbila ta kyselina právě proto, že tam je i ta pravence ten osemí a s tou jsem se samozřejmě jako včelař setkal, čili to dělám. Navíc kyselina má podle mého jednu zvláštnost, pokud se použije, tady se bojím přesně popsat, jak to myslím, ale řeknu to, protože jsem za to byl v minulosti párkrát, včelařů planírov, no prostě se jim to nelíbilo, ale opravdu to používám na hraně. Já tu kyselinu nepoužívám úplně podle návodu, ale ty včely, ať už kombinace teplo a kyselina, nebo větší dávka kyseliny, čili víc tu desku uvolním, dostanu na hranu možného. Jenomže je to velký riziko, protože samozřejmě je potřeba to hlídat a je potřeba se zamyslet nad tím, jak se to udělá, protože tam pak dochází k tomu, že můžete přijít o matku v té chvíli, jo? velice rychle, takže prostě se ty chtěli poškodějí, takže určitě moudrý se zamyslet nad tím, jestli to tak dělat nebo ne. Ten můj důvod spočívá v tom, že jsem přišel na to, že když jdu na hranu toho léčení, tak podle mého názoru to jde krásně i do uzavřených buněk. Je to můj názor, myslím si to, myslím si, že potom to poškodí i opravdu ten plod toho roztoče v buňkách a funguje to prostě podle mého názoru líp. Radši krátkodobě léčit, ale vyššíma dávkama, to je můj názor. Ale je to opravdu velice riskantní, čili domnívám se, že nelze to jako doporučovat a rozhodně neříkám, že je to ta nejlepší cesta a nikomu z vás neříkám, dělejte to tak. To je jenom prostě můj názor, tak jsem si to zvykl dělat já. Myslím si, že dlouhodobý mírný od pár kyseliny funguje taky bezvadně, určitě to pomůže perfektně, tak jako i plno jiných léčiv, které neodsuzují, neodsuzují ani ten timovár, neodsuzují žádný jiný, jako je kopol jako a podobně, ale prostě já jsem si zvykl na tohle a používám tu kyselinu mravenči. Opravdu si myslím, proto o tom tak dlouho mluvím, že tohle je nejdůležitější léčení ve včelách, nebo jedno z nejdůležitějších, protože v minulosti jsem měl včely některých, kterých jsem neléčil v létě kyselinou. Buď jsem je léčil něčím jiným, anebo jsem je léčil, nebo prostě neléčil, protože to byl třeba oddělek přesunutý na stanoviště a říkal jsem si, že to bylo oddělek, že není potřeba ho přeléčit. No, bylo. Opravdu na podzim jsem se přesvědčil, že bylo, že, že to letní léčení je důležitý. Léčit v létě jiným přípravkem jsem léčil taky a ty včely samozřejmě když jsou v létě přelečeny, tak nějakým způsobem je jednočím, ale fungují a v většině případů se vytvoří zdravá zemní generace a jedou. Můj ale názor je, že a já si myslím, že taky silná je na to super. Když půjdu dál, tak je tady doporučení odstranění posledního trubčího plodu. Toto doporučení já to prostě nedělám. Opravdu neodstraňuji trubčí plot. Občas ho dám pryč, to je pravda, občas ho vyřežu nebo zlikviduju, ale je to prostě náhodně, je to prostě ve většině případů akorát, když potřebuju si uvolnit místo a ta trubčina mě přijde už prostě přehnaná nebo zbytečná. Já prostě nedělám to úplně běžně, je to mimořádně, tak jak tady uvádím. Ochrana dlouhověkých včel, čili dostávám se do fáze, kdy opravdu je toto období, nebo už není, už končilo, ale je to období opravdu konec srpna, začátek září až říjen. Toto období se stává pro ty včelaře a to se přesvědčuje každý rok díky mému kanálu YouTube, protože se mi tam ozýváte, píšete a je to každý rok úplně to stejné. Vám tady padají včely prostě ptáte se, jestli vím, čím by to mohlo být a podobně, tak zaprvé já nejsem v tom odborník, nemůžu nikdy přesně říct, obzáž, když to člověk nevidí, co to je, ale domnívám se, zúraznuju, domnívám se, že většině z vás ty včely padnou opravdu právě na to roztoče, proto toto video dělám, protože tady dojde k největšímu vlastně tlaku, tady se začnou včelky vykrádat, tady nějakým způsobem zalítávají sůlu do úlu. Je to, je to opravdu nejtěžší období pro ty včely, připravují se na zimu. No a tam ty včelky, kde je prostě ten obrovský tlak toho roztoče, varová destruktor, tak tam jednoduše to nedají. Ten příznak je jednoduchý, nebo jednoduchý, no prostě ve většině případů najdete hrstku včel na, na trošce plodu, třeba i s matkou nebo bez matky, anebo vůbec žádný včelí prázdnej úl. To je takový první, co si myslím, že vám ukáže, že je to opravdu varuje. No a samozřejmě díky tomu tlaku těch, toho roztoče je tam tlaky víru různých. To znamená, to můžou být různé víry, to může být cokoliv, ale ten příznak je většinou takovýhle. Pokud ve včelách najdete hromadu mrtvých včel dole a před úlem, tak to asi nebyl varová e, roztoč, ale spíš podle mě špatně zvolený postřik nějakého vašeho souseda zemědělce. Jo, že ty včely se asi otrávily, ale každopádně to jsem to napíšete minimálně. Ve většině případů píšete, že máte prázdný úly. Jo? No a pak samozřejmě druhá možnost, proč ty včely tady padají, tak je, že byly slabí. Že jsou to slabí včelky, které jednoduše odešli, odešly, protože už prostě tu zimu nedají, jak se první ochlazení přijde, první mraziky, tak padnou. Jo? Ale to zase člověk bez toho, že to vidí, nemůže, nemůže posoudit. Co se týká té ochrany těchto dlouhověkých včel, který opravdu já chráním každý rok taky, čili už je tady období a to je pokaždé nějak jinak a to taky možná trošku dělám jinak. Dělám to trošku později, než se doporučuje. Rok od roku je to později. V podstatě dřív jsem třeba Gabon Flum, já to střídám, jeden rok dávám Gabon, teď Gabon Flum teda, protože Gabon už není, nebo nevíme, jestli je, ale už vždycky dodají Gabon Flum. A... a jeden rok dávám varomet. Jo? Dříve to samozřejmě byl jenom Gabon, ale on taky fungoval úplně jinak, jo? když byl jenom Gabon. Ale to je jedno, to teď není podstatný. Ten Gabon funguje taky, ono to funguje, to léčivo, když se používá jak má. A já ho dávám Pro proto, protože nechci, aby prostě si na tuto látku ty včely zvykly. Proto to záměrně dávám obrok a střídám to s tím varomedem. Takže buď udělám poka varomedu, anebo dám gabonflum. Ale je tady jeden trošku rozdíl. Když dávám gabonflum, tak ho dávám, kdy ještě se líhnou včely. To znamená, v úle je plot ještě i otevřené a samozřejmě uzavřené a líhnou se ty poslední zimní včely. A v té době se snažím donutit ty matky, i aby přestaly klást. Já teda neklíckuju matku, i když to považuji za celkem dobrý, je to určitě smysluplný a je to perfektní způsob, jak zbavit včely plodu, právě proto, aby pak to následné zimní léčení mělo smysl a aby bylo perfektní a téměř stoprocentní, tak tam nesmí být plot v těch včelách. Proto se o to snažím. Ale já jsem si to klickování nahradil nebo zjednodušil tím, že samozřejmě, tak jak vy všichni, mám otevřený úplně celozasyťovaný dno a nahoře nechám krmný nástavek, byť už nekrmím. Někdy dlouho dokrmuju, to je pravda, ale pak přestanu i dokrmovat a nechám tam stejně ten nástavek a mateřím řížku a vytvářím tím včelám prostě větší prostor pro zavřátí, když včely nezahřívají prostor, zahřívají jenom plot, ale mají to složitější. Někdy dokonce i sirkou nebo větvičkou nadzvednou víku, abych tam vytvořil průvan. A to dělám opravdu až do těch teplot kolem nuly. Jo. Prostě dokud ty včely mají plot, chci je donutit, aby ten plot neměli, aby ty matky už nekladly. A to se mi celkem daří, tento způsob. Čili po tu dobu tam ten gabon je. Je tam samozřejmě tu dobu 15 až 25 dní, protože já to prostě kolikrát nemůžu přesně naplánovat, ale nikdy tam není díl. Jo? Je tam prostě, když to zaokrohlí maximálně do, toho měsíce, ale bývá to většinou 25 dní maximálně. Čili nikdy tam ten gabon nenechávám delší dobu, vždycky je vytažen. Jo? Je to podle času, jak se do těch včel dostanu. A když tam dávám varomet, tak ten nedávám v té době, kdy nutím včeli přestat mít plod nebo matku, ale dávám to až právě jak mám pocit, že už tam je, není plod, tak nakapu vlastně varomet. Jo? A v té chvíli, kdy nakapu varomet, tak to je obrok a v tom roce už ho během zimy nepoužiju. Je prostě v té chvíli pro mě to jedno z prvních třech léčení zimních nebo podzimních, jak chcete. To znamená, nahradím tím jednu tu fumigaci. Ve chvíli, kdy tam ale byl gabon, tak ten pokap tím varomedem nedělám. V, to, v téhleté době teda. To naopak ho posunu až do další fáze. Čili ochrana těch včel, vlastně, co se, těch zimních, co se líhnou na ten podzim. A v této době mě každý rok přijde několik mailů nebo i někdy kdy v komentářích to je, kdy v podstatě máte, jste nešťastní někteří z toho, že právě nacházíte už včely ve špatném stavu. Tak tady už to zachránit v podstatě nejde. Tady už opravdu bohužel se s tím nedá nic dělat. Proto jsem říkal, že to letní léčení je strašně důležitý. Protože když to letní léčení je udělané a je udělané dobře, v dobré době a u silných včel, já ho dělám, jak jsem říkal, v době mezi vytáčením, protože na Vysočině na vysočině mám vytáčení dvě většinou, takže jak vytočím poprvé včely, což bývá samozřejmě někdy v červnu, tak tam vložím kyselinu, vytáhnuju a začíná většinou druhá snužka, která je buď koncem toho, teda vytáčení to první většinou bývá v červenci, jsem se přeřekl. A na začátku července, jak začínají prázdniny, většinou mi mám na vysočině první vytáčení někdy na konci školního roku, ale ve většině případů začátkem července. Vložím kyselinu a vlastně vytáhnu za nějaký týden nebo já to mám, jak jsem říkal, trošku složitější, protože jedu krátkodoběji a na doraz, čili to období říkám jenom odhadem a v podstatě čeli přijdou druhou snužku na Vysočině, která se vytáčí na konci července. Někdy dokonce jsem vytáčel i začátkem srpna, je to rok od roku jiný. Čili a pak následně, co jsem říkal. No, ve chvíli, kdy dojde k tomu, že mám ochráněny ty zimní včely a to, že já neodstraňuju plot, jsem už říkal, a že včely podchlazuju, ale rozumná alternativa je i, jak jsem říkal, klickování matky, který já nedělám teda ne proto, že by se mi nelíbilo, ale proto, protože je to moc pracný ve všech včelách dělat to tak proto to nedělám, ale jinak je to dobrý způsob. E, tak nastává vlastně to období, jak kdyby pro mě už klidu včel. E, Včely přejdou do toho klidného období, jsou zakrmeny, už mám sundany ty nástavky, už je nějak nepodchlazuju, naopak se snažím výko udržet v teple, až do jara v podstatě, kdy na jaře je to pak hodně důležitý. No a uh, pak tady jsou tři aplikace um, ne, fumigací, že jo, nebo aerosolem. Tak já aerosol nikdy nedělám, dělám vždycky fumigaci a dělám dvě. A opravdu tady nahrazuju vždycky jednu tím varomedem dělám to, zvykl jsem si na to, ten varomet mě přijde jako super přípravek. On má jednu asi nevýhodu, vy nevidíte ten spad hnedka, protože tam je ještě velká a ona se projevuje až po nějaké době. To znamená, že takový ti, co píšete, že nefunguje, no tak je potřeba se podívat až po nějaké době. Jo. Nebude fungovat tak, jak jiný léčiva, že to tam nakapete a že druhý den už bude padat roztočit, tak to fungovat prostě nebude. No, každopádně dělám to tak, že je to zase podle toho, jak ten plot tam je nebo není. Když vím, že tam už plot není, tak začnu opravdu s tím léčením už někdy v tom koncem října nebo začátkem listopadu a udělám první fumigaci. Ve chvíli, kdy jsem použil v tom roce, co jsem použil Varomet, který použil později než Gabon tak to celý posouvám. To znamená, že tu první fumigaci opravdu nebudu dělat takhle brzo, i když vím, že tam plot není, ale udělám to třeba i začátkem prosince. Letos určitě budu fumigovat v listopadu poprvé, protože jsem měl rok s Gabon flumem. No, dojde, dojde k té první fumigaci, pak dle postupu po určité době bude druhá fumigace a Potom vlastně už včely nechám být až na jaře, jak jsem říkal. Přijde opět e, varomet. Jo? Ten přijde fakt na, na konci března, začátkem dubna. Do té doby prostě už včely nebudou léčeny. To znamená, že e, já někdy opravdu v tom listopadu budu fungovat poprvé, pravděpodobně začátkem prosince druhé a pak bude vlastně období klidu až do e, toho března nebo dubna pro ty včely léčením. No, co se týká dalšího, co tady je, tak samozřejmě odměr měli, tak to dělám, dělá to každý. Já se normálně při způsobu systému odevzdávám to. Není vůbec žádný důvod se proti tomu stavět. Nebudu tady řešit, jestli to je smysluplný nebo není. Prostě je to zavedeno, někdo to zavedl, někdo to chtěl. A asi ví, proč to chcou nejsem v tomhle oboru, co se týká tady těch rozborů a tady toho tak znalé, abych mohl tvrdit, jestli to je nebo není smysluplný. Nechávám to na lidech, co prostě opravdu si myslí, že to smysluplný je, co to studovali, co se tomu věnují a co prostě tvrdí, že dělat se to má. Může to být plno jiných důvodů, nemusí to být třeba to, že opravdu ty vzorky jim ukážou všechno, co potřebují, ale Může to být jakýsi psychologický efekt, aby lidi léčili, nebo včelaři. To může být cokoliv, ale každopádně, když, to, když, se to chce, aby ten systém fungoval, tak to prostě dělám. Já tady mám teda ještě poznámku od měli pro MVP, mor včelího plodu, protože to dělám taky většinou každý rok. Nebo v obroku určitě a dělávám to. A to samozřejmě je v tom období prosince, to je trošku dřív. Čili pak si odeberu měl, kterou jednoduše potřebuju pro ten povinný odběr, ale je to tak prostě. Čili jenom to tady mám poznámku, že mám ještě odběr měli pro mor včelího plodu. No, následně tady samozřejmě očel čtení a vrácení podložek v tomto tom období kdy se to nějak tak koresponduje s tím odběrem měli pro ten morčeliho plodu. Většinou, no, pak tam má být 30 dní, kdy ty podložky mají být pod a ten odběr. Tak tady se přiznám, a no, mám to tady poznamenáno, že to úplně nedodržuju je fakt, že ten odběr dělám postupný. To znamená, že přijdu ke včelám, odeberu, suším, pak za nějakou dobu zase přijdu, odeberu, suším. Ono nechá to tam 30 dní a pak odebrat, tak kolikrát máte prostě hůčů mokré měli. Jo? Je to prostě pak složitý vysušit, je to, je to pracnější, ale takhle se to asi dělat nemá. Asi ten, kdo to vymyslel, tak po nás chtěl, aby jsme to tam nechali 30 dní a odebrali. Já ten vzorek pak mám z období 30 dní, to určitě mám, ale tímhle způsobem postupným, jo, že prostě dostanu se ke včelám ze škrabu, při pokové teplotě suším, pak přidám další suším. Ty poslední už když mám bokem, protože nevím, jestli to řádně vyschne, aby se mi to tam nespojilo, aby to neudělalo hůču, tak kolikrát pak to až se ale vždycky je to z toho 30 dní. To znamená, že je to pozbíráno takhle. To což asi nedělám správně, ale takhle to dělám poctivě, to říkám. No a když půjdeme dál, tak je tady vyšetření měli, což je samozřejmě uh, běžný, ano, přijde tady výsledky měli. Co se týká mých výsledků, tak většinou ten, dokonce mývám i nulu, takhle to řeknu, mývám i nulu, ale většinou tam prostě mám nějakého roztoče. Jeden jediný rok jsem měl vykázáno ze všelstev v Brně, tuším je to před rok, kde jsem měl počet roztočů 10, jo? ale v tom vzorku napsaný, čili jsem tam patřil mezi opravdu ty ostatní, co měli trošku jako kdyby zvýšený, ale to byl jeden jediný rok a bylo to ve včelstvách právě vím, že jsem to zavinil sám, to znamená, že, že se mě nepovažuju varva roztoče a destruktor. Já z mého pohledu jako to nejhorší, co mě ve včelaření prostě dělá potíže. Dá se to zvládnout, dá se to nějakým způsobem ukočírovat a dá se s tím včelařit. Můj názor je, že nejvíc, s čím se potýkáme jako včelaři, tak je zdroje. Prostě opravdu v přírodě nemají včely zdroje. To můžu říct opravdu že to tak je, protože mám včelstvo na Vysočině a v Brně a vidím ty obrovské rozdíly a vím, jak včely jsou závislí na tom, co i na té Vysočině, těch polích v se vysadí. Takže to si podle mě, to si já myslím, že největší problém včelařů, zdroje pro včely, služka. Tak takhle nějak léčím já. Snažil jsem vám to po poctivě popsat e, nějakým způsobem. Mám tam nějaké věci, co dělám asi jinak, který, s kterými nebude plno z vás souhlasit. E, tak to ale doopravdy dělám, takhle mě to funguje a e, včely mě nepadají, neumírají, takže úplně špatně to asi nebude. Neodsuzuji žádný druh léčení, neodsuzuji ani žádný druh léčiva, Já to zdůraznuju za foukám do vítr. E, prostě pokud to funguje a číte tak, že vám to ty včely přežívají, tak super. Co si ale myslím a to si neodpustím a řeknu to, nemyslím si, že je možné dlouhodobě udržet včely při životě bez chemie. Opravdu si to nemyslím. Jde to nahradit mnoha způsoby, jde mít včely a udržovat je až tři roky opravdu bez chemie, jde to, ale dál ne, padnou, jsou si tím téměř jistý. Zatím každý, kdo to zkoušel, tak byl nadšený. Dva roky bez problémů budou udržet včelstva, protože to je průměr, kdy včely padnou i bez léčení, to zdůraznil na varo a destruktor, na roztoče. Takže i když nebudete vůbec léčit, pokud nebudete v úplně v té nejhorší oblasti, kde to padne po roce, tak dva roky vám včely budou žít, ale mezi tím zlikvidujete okolo sebe nebo Uděláte obrovské problémy všem včelařům a včelstvům v vás. To znamená, pokud vám jde o včely, tak se na tím zamyslete, jestli ty pokusy jsou moudry. Co se týká toho léčení jenom těma přípravkama takovým přírodnějším, jako je ta kyselina, jako je ten pol, tak samozřejmě to léčí, to doopravdy funguje. To jsem si vyzkoušel sám, ale jenom to opravdu nejde a není důvod ten, že by na tom bylo něco špatně ale nefungoval. To důvod je ten, že ty přípravky nejdou v určitém období prostě použít tak, aby fungovaly plnohodnotně. Protože třeba kyselinu, když tam dáte v zimě, tak to, to, to prostě nebude mít ten účinek. Jo. Takže to je ten důvod, proč se bez té chemie prostě nedá obejít. To je moje zkušenost a můj názor. Myslím si, že bychom se měli spíš snažit chemii omezit, Používat ji v rozumné míře, ale pokud chceme včelařit bez rojení, pokud chceme včelařit tak, že chceme mít med, tak to prostě bez ní nepůjde musíme si uvědomit, že dřív se včely každý rok vyrojily a tím vlastně potlačili ve velkým všechno, protože nebyl plot nějakou dobu. Ty včely, ty včely z úhlu, ten tlak víru a všeho prostě tím eliminovali. Byli nějaké období bez plodů, než se objevil, nebyl kde se nějaký roztoč množit. No ale takhle včelaři nikdo nechceme, že jo. Ty roje prostě chceme potlačovat, to rojení. Takže to je první věc. No a druhá věc, co já vím, tak dřív u co měli, i když to byla včela tmavá, samozřejmě včelaři, tak oni med brali až po sezóně, až po zimě. To znamená, nechali včelám všecko a, a, pak, je, pak po zimě vybírali med. To znamená, že my opravdu včelaříme úplně jinak a proto se objevují úplně jiný problémy. Já srovnávám to s obdobím, co bylo v minulém století, a že to prostě fungovalo včelařům, tak se domnívám, že vůbec nejde. Pokud chceme včelařit e, s klidnějšíma včelama a to chceme, což je včela krajinská, a pokud chceme včelařit, takže máme aspoň trochu medu, a pokud chceme včelařit, tak aby včely prostě přežívaly, tak nám nic něho nezbývá, nech se tomu přizpůsobit. No a co se týká toho léčení, no tak zase, když se přizpůsobíme víc přírodě, takže posuneme ty termíny některý, když vidíme, že, že, prostě příroda je oteplenější, je tam víc plodu a je tam díl plod, tak musíme všechno posunout, no, protože samozřejmě ten roztoč díky tomu, že dneska už jsou běžně teploty do září vysoký, tak uh, udělá další generaci. A tím nám zlikviduje pak včely, že jo. Takže my prostě potřebujeme a musíme se přizpůsobit té přírodě a je to podle oblasti. Někde funguje úplně perfektně to, co tady odborníci prostě sestavili, navrhli nám včelařům a někde to prostě určitě fungovat nebude, protože to by tady to doporučení, oni to tady mají teda vždycky v rozpětí nějakým, jo, ale i tak někde to prostě už neodpovídá, posouvá se to úplně někam jinam. Takže je to prostě potřeba podle toho, jak včelaříme, kde ty včelky máme a podobně. Co se týká vlastně té krize, tak druhá, která přichází vždycky, tak je samozřejmě v období jara. Já jsem si to napsal tady, ale vím, že druhá přichází někdy v období jara. Tady někde v tomhle období, ale to jsou pak ale pády včel už ne, podle mého názoru už ne, kvůli roztoči, ale podle mě jsou to už pády včel, které byly špatně zakrmeny, anebo byla tak divná zima, že museli vybrat zásoby a včelaři tady zase mají někteří prostě pocit, že dokrmování včelné jaře je špatný, tak to neudělají a zbytečně přijdou včely. Čili tady si myslím, že je taky dobrý zkontrolovat včely v tomhle období, jestli mají vůbec dostatek zásob a jestli není potřeba je přikrmit třeba těstem. Jo, pak kvůli stovce za těsto přijdete o, o celé včelstvo, jo? to jako e, si opravdu myslím, protože někdy se prostě ta zima protahuje, jako se protahovala letos a ty včelky v podstatě do května letos pořádně nemohly vegetit, to všichni víme. Takže bez těch příkrmů padaly, protože prostě když je deštivo a zima, tak nevylítnou, že? Co si budem povídat? Tak to jsem zapomněl si tady napsat, ale tady je opravdu taky jakási krize. Jo, tady taky. Zase z jiného důvodu. No, tak doufám, že jsem na většinu vašich dotazů odpověděl. Co se týká tady toho svého náčrtu, tak je to opravdu jenom můj náčrtek. Já vám ho klidně pokusím se líp zabrat, ale vždycky, když něco podobného natočím, tak to po mně chcete. Ale je to opravdu jenom takový náčrtek, který mě pomáhal tady při tom videu, abych teda nezapomněl na to co všechno chci říct. Ale jak vidíte, i obecně, když se na to podíváte, tak se strašně podobá ten můj systém léčení neuvěřitelně nebo spíš skoro úplně tomu, co doporučují odborníci, kteří opravdu to dělají léta, nějakým způsobem k tomu přišli. Těch změn tam je minimálně a opravdu, když jsou, tak jsou spíš jenom proto, protože včela, každé včelaříme v jiné oblasti, anebo protože se snažím víc přizpůsobit té své situaci, té přírodě, v té mé oblasti. Jo, jinak a pak je tady jakýsi z mé strany omezení té chemie, protože sám samozřejmě, tak jak vy všichni, tu chemii chci omezovat. Proto taky pár věcí určitě záměrně omezuju. Ale když to funguje, já jsem schopen to nahradit, tak proč ne? Kdybych nebyl schopen to nahradit, tak prostě udělám, co je doporučováno. Čili třeba fumigace by byla třikrát a nejenom dvakrát. Ale třikrát jsem mu opravdu nikdy v životě nedělal. Opravdu jsem nikdy v životě nenatíral včely nebo plod včelího plodu a nedělal jsem areosol. Vždycky jsem jenom dvakrát fumigoval a jinak jsem to nahrazoval všechno.